Odiš
Skvalita, gudjale, mi se Vieš! Dovolte, dovolte!
Jasno, červeno. Jaký kapitán? Myslíš, jestli kapitáni, že můžou všechno? No tak to ne, ale... Já jsem tady viděl pěknou branku, to dává Hedera. Jaro, to je nahovno, to je zahovno. A to čekal, jaký je faul, piče? Jaký je faul? Myslím, jaký. Lepeky, druhý balón. Snad pravdu. Thank you.
Ne moc. Rutky, moc.